Já to zapomněl, zdražit. Anyway. Čak, bludi, já jsem Bucket a já vás vítám u dalšího streamu, zase jste na Twitchi. A, ano, nezapomněl jsem na Black Hole. Stále ho. Jsem mu nedohrál tím pádem. Dneska si dám Black Hole. Yeah. Jsem to měl zdražit na 10 tisíc. Ty žádný zprava. Prostý slova na takovýhle streamy. Tak jenom na 5. Ne, dělám si stranu, jsem líný zdražovat. Jsem líný dělat cokoliv. Anyway, nebudu to tam odkecávat. A jdeme rovnou na to. Podcastím. Black Hole. Scénu. Já dneska nebudu zprostý. Já budu naprosto v klidu. Takže si radši šetřit ty své body na jiný. Jau. Nebo lepší většinou šetřte. A proč to mám v okně? Já to nechci hrát v okně. No proto. No, co mi k tomu řekneš, Kitty? Anyway, ahoj kukontko, ahoj Kitty. Jak pak se vám vede? No, abych věděl, že mě vnímá. Nechtěl bych. Umírám teda, co? Já neumírám, ne. Jestli zase zhodný to, jak se to tu ovládá. Jo, tam máme her. Jdeme na tvrdou pravdu. Mám pro tebe znepokojující zprávu. Nevím, jak je to možné, ale tohle se musí nějak vysvětlit. No co? Ale co se musí nějak vysvětlit? Ty vole.
Jo. Skenuji to stále dokola, ale bohužel mám stále stejné výsledky. Jaké výsledky? Ta mumie uvnitř pochází ze země. No a... Nevidím teďka, jaký je v tom problém. Anyway. Jdeme lokalizovat všechny selfburny. Víte, já si vlastně můžu pohybo. Kokote. Možná bych to ještě posunul. No tak. To je zase až moc. I guess. A nebo není? Není? Kurva, já jsem kokot. Je to až moc. Vítej zpět mezi živými. Drž hubu, Audiel. Říkám, tohle bude krásný family friendly stream, kde nepadne žádné sprosté slovíčko. Tak. A co pak máte v plánu na zítra? A co pak jste dělali dneska? Povídejte, přehodníte. Mám první self-born. Takhle získám druhý. Ale jak se dostanu k tomu třetímu? A čtvrtým. Toky týsku, posloucháš mě vůbec? Jsem si říkal, že aspoň na tebe bude spolek, že tu budeš. A ono ne. Ale neodpovídáš. Tak. Halo. Já myslím, že zítra máš v plánu se odstěhovat. Teď jsem to posral. No. Já mám v plánu práce, stream, plánek práce, stream, plánek. Jak to myslíš snad? Neser má. Nesereš, co máš na mysli tím? Snad. Mně se takhle dostup. Ale na to by si nejdřív musela zbalit. A máš už zbaleno? Takhle. Tak si kurva zbal. Nebo spíš na zemi.
Tak. Fuck. Hodná kočička. Jak se dostanu k tamtomu selporu? Jak tomuhle? To jsou dva selbory, co mi chybí. A, I see. Tak už jenom jeden. A tenhle, kterého to nesmím postarat. Hledaš by se tam dostat i nějak jinak. Vidíte, čte, já jsem dneska naprosto klidný. Mě dneska nevytočit. Dneska nebude žár. Nebudete muset plýtvat svoje body na nějaký... Abych nemluvil prostě. Protože já budu... No jasně. Já budu korektní celý dnešní stream. No budu. Pak ty mi nevěříš, ženo moje. Jo, a proto jsi šetřila tolik body. Nemůžeš mít VIP, když máš móda. Pochop to. Chceš vidět proč? Jednoduše. Já teďka dám, já ti dám VIP, lomeno VIP. Khadgar. Girl. Nom. A teď se podívej. Co se stalo? No? Máš to VIP, jak jsi chtěla? Takže chceš to nechat takhle? Ty jsi to tak chtěla. Ty jsi to tak chtěla. Tak si příště nase. Já jen dělal to, co jsi chtěla. Já jsem ti to říkal. Říkal jsem, že nemůžeš mít moda a VIP zároveň. Jo, předtím, než jsem ti to ukázal, jsem ti to říkal. Že VIP mít nemůžeš, když máš moda. To jsem ti přesně říkal pár sekund zpátky, pár minut zpátky. Thank you.
že má neser. Jest, takhle to. Ale já se pak nedostanu tam tomu. No ty vole. Takže už bývá jen jeden poslední cel pod získat. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak co, baví tě to kitty? Kitty. Jasu! Já jsem korektní stream. Naprosto plně korektní stream. To bude. Tak. A co tě na tom baví nejvíce? Tak seš u... To, že trpím? Nebo co? Říkám, to, že trpím? Tě na tom baví? Vážně? Máš masochistický sklony? To baví tě, že trpím? To je dotaz, na který se tě teďka ptám. Tak proč jsi mi vybrala zrovna tuhle hru, že mám dneska s tím vás? Ty jeden s... Co nyní? Já jsem se tě ptal. A ještě navíc si se na tuhle hru těšil. Zdravím Marvine, jak pak se vede? To by jsem dlouho neslyšel. Pak je nového, jak žiješ? Ne. To je dobře, že žiješ. Něco nového v tvým životě. Tak seš úplnej. I guess I ruined it up. Jak to mám kurva udělat? Jak to mám kurva udělat? Můžu to vysvětlit.
kokot. Tak. Taky ty zkus, stále tu seš. A zase se toho ten kokot dotknul. Zase se toho ten kokot dotknul. Tě to baví poslouchat, aniž bys cokoliv napsala? Nebo u toho něco vyvádíš? Co ješ? Jak tě to může bavit? To mi vysvětli. A zase se toho ten koko dotknul. A mám zase další. Jako teď vím, jak získat všechny, ale nevím, jak to skloubit dohromady. Tak seš úplnej koko. Protože co já? Já jsem naprosto klidu. Naprosto v klidu. Tak seš úplnej kokot. A to streamujete teda půl hodiny. No, protože co já? Jak to myslíš, novou kočku? Dá. Už mám dlouho. Vyď kytýsku. Zase se toho ten koko dotknul. Děkuji. No jo, za pár dní to bude už půl roku. Další profilovku vybíráš ty. Na tu půlroční. Kurá su koko. Ty ani neprotestuješ? Jsem čekal, že budeš protestovat. A zase se toho ten koko dotkne. Proč se toho musíš vždycky dotýkat? Tak. Oh.
Já jsem naprosto klidný, ale naprosto, naprosto klidný. Jakž takž, jako mám tam zástupce hlavního admina, takže tam čekuju dost. Kokote, proč se z toho dotknul? Kokote, kdo ti řekl, ať se toho máš, že se toho máš dotýkat? Zasraný čuráku. Já jsem naprosto klid. Já jsem naprosto klidnej, vidíky týsku. Debile, zasraný su... Teda, chtěl jsem říct, tak se mi to nepovedlo. Kytýsku, proč si takhle plítváš své body? Jo. Takže mi hlídej 10 minut, Kytýsku. Když si už takhle zbytečně vyplýtvala své body. Chtěl jsem říct, já si to hlídám, ale ty mě hlídej, ať si to neutentuju dřív. A kdy si hodláš zbalit Kytýsku? Proč se toho dotýkáš? Kdo ti dovolil se toho dotknout? Kdo? Ty jsi takovej... Ale takovej... Já jsem naprosto klidnej. Kytýsku, nevím, proč si takhle plýtváš svoje body. Zbytečně. Ale napro... Jako vážně jsem to celou dobu měl udělat. Tak děláš si ze mě už srandu? Jako vážně jsem to celou dobu měl udělat takhle? Nemůžu tomu uvěřit, máme všechny selborny. Já jsem naprostý! Jak dlouho? Půl hodiny mi trvalo, než jsem přišel, že to jde udělat úplně jinak. Chce s tebou mluvit Smusa. Uděláme volný pár. Tak ne, uděláme volný pár. Jdeme za Smusou. To pak Marvine. Nemáš žízeň? Ne, jsem v pohodě. Automatický cirkulární systém jeho skafandru mě udržuje v kondici. To funguje jak? No takhle. Na úplném začátku se něčeho napiješ, jenže pak to musí logicky ven.
takže to skafandr vezme, přetvoří zpátky na vodu a dál. No fuj. Přesně tak, takže ne, nemám žízeň. Anyway, tady je někde černá svínka, jo, tam nahoř. Kde máme další level vůbec? Ne, vážně, kde máme další level? Jo. Tam. Komplexní minimalismus. Kde mají být tři self-burny? Jeden je přímo tam. Jaký tričko máš na mysli? Co bych měl za tričko? Normální tričko, co jsi mi dal? Takže tak. A to jsem pokazil. Já myslel, že si pamatuješ, co jsi mi dala za oblečení. Že to pak spadne sem? Protože to otočí a spadne to pak. Jak tohle uděláme? Máme tu jednu kostku. Wait. No a co tady? Ten tady, a co s tím teď? Ty jsi na mě neviděl spoustu triček. Jdeme hledat jiný sound. Takže tady máme jeden sound. A ten se berme jednoduše. Tak teda ne. No tak. Ne. Simle, fakt hodně štěstí. Mlč prosím audio. Byl bych rád, kdyby jsi mi nemluvila do mojí práce. Děkuji pěkně. Tak. A mám jeden self-burn. Tak se ten druhej. Wey. Můžu udělat ještě tohle. Otočit to. Já si mě pohnu nikam jinam než tam. Což se mi vlastně může hodit. Čistě hypotetic. Ale co s tímhle? Tuhle dáme sem tu kostku a tu. Přistane tam. Aktivuj to. Já takhle tvoj tou kostku. No, sebral jsem to. A teď... čemu mi to bylo? Jak teďka získám ten poslední self-board? To teda měl udělat takhle.
A já to asi zabug. Jo, tuku. Tak tohle se nestalo. Nic jsem neřekl, kur. Kur domácí. To máš s tím nějaký problém? To je dobře. No se tam stále nedo... Skočím samozřejmě. Ani když tam dám tady tuhle kostku. To jsem ovšem nechtěl, ale to je vedlejší. Já vím, jak získat dva celobody, já potřebuji ještě ten poslední. Jak to uděláme? A jaký má nick? Ahoj Valde, jaký má nick? Aby se mi hodilo vědět, abych mu mohl dát umba. Tak. Stavit serveru. Zákazy. Ty tu nemá ban? Aspoň já ho tu nevidím. No. Nenašel jsem ho tam. I see, co mám tady udělat. I see. Šup. Ne, tohle jsem přesně nechtěl. Tohle jsem taky nechtěl. Tohle by šlo. Tak. Šup.
Yes. Takže teďka mám dvě kostky k dispozici na to, abych se nějak dostal k tam. Tam té, k téhle kostce, k tomuhle soubornu. Ale jak? To je otázka. Když bych skočil... Můžu zkusit, ale asi je to... Jo, to už můžu říct, asi je to kokotina. Já můžu zkusit... Ne. Mě to nějak... Tak můžu maximálně zkusit tady. No a i když dám dva na sebe, tak mi to nějak nepůjde. Já si vím. Takže znovu. To jsem už takhle ukázal trošku. Tak. Ještě než tam. Zničíme tady tuhle kostku. Tak. Teďka tam zhodíme kostku. Posuneme to. Tak. Ne, kam to jdeš? Ne, to jsem nechtěl, to jsem přesně nechtěl. Pět lidí, vítám tady všechny. Tak. To by čistě... Teoreticky by to mohlo jít. Ani čistě teoreticky. Yes! Let's go! 699. Tak co kytýsku, jak pak mi to jde? Chce s tou mluvit s musa. Můžu tě vyzkoušet? Kolik je 3x2? Jest. Má jednotka má spoustu práce s vývětem a kontrolou substance černých děr kolem nás. A ty chceš po mně vypočítat dětský příklad ze školky? Tak dělej, tohle ti přece neuškodí. K tomu se vůbec nebudu vyjadřovat. Ha, to snad ne, ty to neumíš spočítat, ty neumíš malou násobilku. Malou násobilku v koprocesoru nemám, zabírá moc místa. A jak teda všechno počítáš? Jednoduše, používám kalkulačku. Je to 6. Jsem na misi?
ve vesmíru s umělou inteligencí, která neumí násobilku. To nechápu, proč je ta mise sebevražedná. Ach jo. Okej. Taky ty zkoumíš malou násobilku? Myslíš? Kolik je 8x2? Ale ještě tam máme tu jednu černou skřínku. Kolik je 7x5? Slyším další černou skřínku. Signál sílí. No, je tady, jak se k němu... Nemám dost. Ano, 7x5 a 56 to není. Ano. A 7x8? Ano. Teď jsem mohl chcípnout. Já jsem koukal. Ne, nejsem. Jsem koukal. Já to nevím. Čemu se sněješ? Já tu přemýšlím, měl tu složité výpočty. No žádný takový emote nemáme, ne? Takže jsem poslal. Sedmkrát čtyři je 28. Ne. Jo, 28. A tohle mě momentálně nezajímá, jak by vidět. Tam mám dostat tu kostku, abych se dostal k té druhé kostce, k této kostce. Ahoj, Izzy! Ano, já tu trpím. Můj mozek tu trpí.
Jak tohle mám kurva udělat? Jak budu trpět? To tě ani nenapadne, Kytýsku. Pojďme dál. Drž hubu, Auriel. Já jsem naprostej, dokonalej, korunovaný kokot. Ale naprostej, dokonalej a korunovaný. Ty máš narozeniny. Všechno nejlepší IZ. A jak kurva, jak to, že to... To... Nenávidím tuhle skurvenou videohru. Jak to tam ten kokot dělal? Děláš si ze mě prdel! Není. Nemluvě o tom, že ten návod, co jsem si našel, je kurva na jinou verzi. Ty vole, zlapte mě prosím. Ne, to prostě nenádu. Drž hubu, Izzy. Maybe I have an idea. Tohle vážně musím dělat sám, protože návod na to nenajdu. Jelikož to jediný návod, co jsem našel, je na jinou verzi. Super. Dupe. Ne. Kurva.
Já tuhle hru tak zbožňuju, ale tak naprosto zbožňuju. Kurá, já jsem kokot. Je ty, opovaž se. Když opovaj se. Je ty, ať tě to ani nenapadne. Let's go. Tak co v ní bude tentokrát? Paměťový blok C5, část 1. Tohle si vyprošuji. Nepotřebuji od vás slyšet, že mi si rušíte. Klidně mě zabijte. Dělejte si se mnou, co chcete. Ale to, že ti kluci nevěděli o tom, jaké riziko celá ta mise nese, to jen dokazuje, že něco tajíte. Vážně. A podle čeho usuzujete? Myslíte si, že jste jediný, kdo do toho byl natlačen? Jak to myslíte? Vzali mi mou životní práci. Opravdu velkou. Živou umělou inteligenci. Tak chytrou, tak mohutnou. Vymazali. Přímo před mýma očima. To ale neznamená, že kvůli tomu vystavíte riziku neskušené astronauty. Řiďte se protokolem mise. Uzavřete ty díry, jasné? Konec diskuze. Arky. Jako hrdinové. Konec záznamu. Už mi to začíná celé docházet. Takže profesor vyvinul ještě jinou umělou inteligenci. Ta uměla předpovídat budoucnost. Předpověděla černé díry. Vybrala se posádka, ale kapitána vybrali kvůli jeho historii. Profesor nepřerušil misi, i když kapitán pochyboval. Stále ještě něco schází. Pojďme hledat dál. Kytýsku, seš tu vůbec? Nebo jsi už mě opustila na dobro? Sedge. Že jsi nějak nereagoval na to, když jsem tu na tebe kurva mluvil. Co to kurva je? Už si balíš? Říkal, že si u mýho streamu budeš balit. Jak to kurva můžeš vědět, Izzy? Když si tu hru vůbec nehrál. Okay, takže 100% mám stoupnout na ten prostřední. Tam se rozdrolí. Tady vezmu jeden self-burn. Teďka tohle posunu tam. Skočím dolů, tady se beru druhý self-burn. Teď jsem to Já nemůžu skočit ani ten prostřední, protože nic si za terasní cestu k dalšímu self-burnu. Super! Takže... Kytýsku, jdeš si teda zabalit konečně už? Já jsem naprostý kokot! Žádný možno, určitě. Tohle se nestalo. Tohle nikdo neviděl. Jasný. Nestalo. To
To jste měl jenom halucinace, že se to stalo. Ne, nic si neviděl. Říkám, měl si halucinace. Ale měl. To je z těch houbiček, co jsi měl dneska k obědu. Kytýsku, ty jsi to neviděla, že? Ale... Další Selfborn. Dobrý. Ty mě asi nemáš ráda, co? To si budu pamatovat. Kurva, já jsem kokot. Já jsem kokot. Ne, že můžeme jít od začátku. Stále vás baví to, jak trpím. To jsem mu rád. Najednou, neříkala jsi před chvilkou, Kitty, že tě nebaví to, jak trpím? Neříkala jsi to před chvílí? Dark Souls jsem slíbil, že odstreamuji někdy. Takže takhle ty Kitty, jo? Takhle, jo? Řekla. Ještě lhát mi budeš, dobře, to si budu pamatovat. Tak mám další Selfborn. Takže už mi zbývají ty dva kokocky tam. Nesmím udělat kovičinu, tak. Dobře, Kytýsku, dneska spíš sama. ...29. Dobře. Že já něco pokazil. Rozhodně jsem něco pokazil. Ale co? Jo, celý můj život je jenom jedno velký selhání, pokazal jsem svůj život, mě bych se jít zabít, já vím, že bych na tomhle světě už neměl být. Já to vím. Thank you.
Bude nejlepší, když tento život svůj už ukončím a všechny tím osvobodím. Já už vím. I see. Takže Kittysku, můžeš si začít hledat nového muže, protože já musím ukončit tenhle svůj život. Čím mám přestat? Tak. Já, že jsem nejméně depresivní streamer. Okej. Co není legrační? Tak. Tak máme další Selfborn. A teď už je jen ten poslední. Který už vím, jak to získat, takže tenhle level je naprosto easy. Ok, ještě trošku to posunu. Kittysku, co není legrační? Ano, já vím, že to poseru. Neposral jsem to. Teďka se ještě dostal do cíle. Tadá! Já vím, jenom dělám blbého. Protože já jsem naprostý kokot přece. Vlastně vím, ale nevím. Už se mnou nechce musel mluvit. Musel má se mnou nebavku. Anyway, to nic nemění na tom, že Kitty dneska spíš tam. Kitty, tady jsou dva hnedka u sebe. A do píče šipky. Nemám rád šipky. Na mě se můžeš spolehnout. Nenechám tě zemřít. To pak Kittysku. A ta Audi jel už mě sere. Pak pitíškuješ. Kitty! Nějaký emote. Ano, získal jsem. Neznám.
Neznám tenhle emote. Sorry. Dobře, já ho hnedka přidám. Jak ukáž, co je to za emu? Je tenhle. Jo, je signy. Tak, máš ho tam. Snad bude fungovat. Ještě nějaký emote chceš přidat, když jsem tu už. Dobře. Ok, já jsem to posral. Já jsem tu... Škoko... Takhle jsem to asi neměl dělat. Kurá jsem kokot. Kokot. Au. Kurva. Já budu tu trpět hodně krát, protože mám ještě hodně hororovek, teda ne hororovek, rageových her před sebou. Kurva ne. Protože jsem asi sadomasochista. Kdo tohle kurva vymýšlel? Jump Kinga už mám dohranýho. Já jsem, na tom jsem strávil přes 100 hodin. Ale mám ho dohraný. To ne. Ne. To pak, chceš mě vidět hrát další mapu? Druhou mapu? Mám rozehranou, I guess. Vlastně já nemám teďka rozehranou žádnou, protože jsem to dohrával znovu a znovu tu první mapu. Mám to. A teď jsem to zase posral. Jo. Já vím, co je k smíchu. Já vím,
Já vím, já jsem viděl, jak vypadá ta poslední. Nebo já jsem ji viděl. I don't wanna it. OK. Anyway. Chceš teda, abych dal další mapu Jump Kinga, když bych si to našel? Mám dohranou jednu mapu, to mi stačí. A jestli chceš, klidně dám Jump Kinga přímo teď. Místo tohohle Black Hole. OK. A Black Hole dáme někdy jindy. Že tenhle level se mi nelíbí. Black Hole dáme šátý. Nope, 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 ani, já si ani nepamatuji, teda já ani nevím, jak se na třetí mapu můžu dostat, takže. Jump King. Let's fucking go. Proč tohle dělám? To 5 hodin na to mám. Prosto 6. Jako jo, vím, ale nemám to odemčení. Tak, já vlastně vím, jak se to dostat, ale nemám to odemčení. No nemám. Seriózně, já ti to ukážu. Pokud se mi to, pokud mi to teda zaznamená Jump Kinga. Já vím, vím. Vím. Bra. Já vím, koko, to neříkejte mi to, koko. Já se s ním snažím něco udělat. Tada. A ještě to musím posunout. Tak. Tak. Clearnul jsem save, co jsem tam měl. A teďka dám new game. Já vím. Já vím od Other Babe, ale jak, jako, kdyby ses tam měl dostat i takhle, když dá new game.
aspoň já jsem se takhle mohl dostat normálně do té druhé mapy. A ten vstup by měl být někde tady. Ježiši. Když jinak nedáš. No. Jo, to, aha, to jsou vlastně by ty byly vrány. Jo. No tak. Čemu se směješ? Ještě nejsme ani v nové mapě. Tak. Tohle ještě stará. Jo! Tak. Sem. OK. Tohle se nestalo. No tak. Jump. Upřímně, ta hra Jump King mě prakticky provází po celou dobu mýho denního streamování. Takže dá se najít, jak hraju Jump King ještě bez webky na starým kompu, ještě když jsem streamoval přes to skurvený XSplit. Což je asi tak 3 roky starý. Vlastně nedá se to najít, protože záznam z toho není. A možná někde v klipech, ale to o tom pochybuji. Kurá, já jsou kokot. Nechápu, jako chápu 9,81 metrů, ale nevím, proč je tam Z-ko u toho S-ka, to nechápu. Tam máš M/S na Z tou. Já to vidím jako Z-ko. A i tak, proč je tam dvojka? Anyway, už máš zbaleno.
Šikovná. Ani to nebolelo, že? Tak, sem. Tak. Nechci tu penízku, nechci od tebe. Měl bych mít, když se nepl, tak mám dvě, jo. To není penízka, ale a 4 silokojny. Hele, na mě musíš pomalu. My jsme v fyziku měli jen prvák, z toho důvodu, že druhák byla distančka. A v tom prváku jsme se nám učitel vymlel na konci normálního roku, tím pádem jsme měli pak druhou polovinu prvního poletí. A druhé poletí učitele jako na kolotoči měnění a furt nám to odpadalo. Takže my jsme se prakticky nic nenaučili. No. Kurva! Víš, jak daleko je pro mě základka? Tak na základce jsem byl naposledy před 4 lety. Jak si mám kurva pamatovat, co všechno se učí na základce? Já si nepamatuji ani hovno ze zeměpisu, ani hovno z dějepisu. No vidíš, ani Kitty neví. Kurva, já jsem kokot. Nerozstýlujte mě. Kurva. Tak. Ještě 4 hodiny to budu se přežít. Kurva. Nebudu padat dolů. Neudělám ti tu radost a nebudu padat dolů. Pěkně půjdu nahoru. Víš. A víš. Víš. Kolik to chceš? Kolik za to chceš? Kurva. Myslím, že 10 coinů za to chceš, že? Ano, boty proti klouzání a vy. A to nemám. Pak když půjdeme tam po čtvrté, tak bude chtít 4. Takhle to zvyšovat, takže nakonec to bude na 10. Ježiš, trefování se do díry. Ano, neumím se trefit do téhle díry. A už jsem se trefil. Tak a tady je vstup. Kurva, jsou kokot. Co pak pitíčkuješ? Říkám, že se neumím trefovat do děr. Debile! Jak to můžeš vědět? Co pak máš nějakou vlastní zkušenost s mým trfáním do děr? Tak.
Tak. Here we fucking go. Jsem si říkal. Jak bys mohla vědět, že se nemůžu trfovat do děr, když s tím nemáš vlastní zkušenost. Kurva! Ano, nejsem v této sekci poprvé. Což jde poznat. Občas. Musíš se zlakovat, kurva! A co ty kytýsku, jak se umíš dobře trfovat do děr? To není potřeba. Co není potřeba? Are you sure? Proč si myslíš, že to není potřeba pro tebe umět? Kurva, já jsem kokot. Nebo lepší řečeno, proč si myslíš, že je to potřeba pro mě umět? Já jsem kokot. Tak. O piče. No nevím. Já nevím, na co myslíš, já ti nečtu myšlenky. Kdybych ti četl myšlenky, tak by to vypadalo jinak. Tak proč to nepotřebuješ umět? Kurva, musíš padat dolů, musíš! Ty kreténe, jeden! A nechceš mi to třeba napsat na mes, nebo kurva někam? Tak vidíš, že potřebuješ se trfovat do děr a umíš to. Tak proč jsi myslel, že to nepotřebuješ? Kokote! No vidíš. Tak proč jsi myslel, že to nepotřebuješ umět? Na co jsi zase myslela? Kokote! Co se mnou má...
co mám mít společnost se strefováním se do děr. Kokote, kurva už. Ale jestli chceš, já se klidně přidám na ženu a pak můžeš mluvit o nějakém trapování se do děr. Kurva. No co ty na to? Mlčení znamená souhlas. A proč radši ne? Tak. No tak. Jup. A už jsem tady. A kde je vůbec Izzy? Nejdřív chtěl, a že tu trpím u Jump Kinga, a pak tu není. Kokote! Co jsem to sebral? Wait. Silver coin. OK. Why not? Kokote. Jitýsku, co radši ne? Odpovídej, když na tebe mluvím. A proč ne? Já tohle hru nenávidím. Ale to seš ty, Blue Kitty. Já budu stále Blue Cat, jen budu žena. Hot Tub Streamerka. To budou prachy. Pak nechceš, abych byl hot tub streamerka. A proč ne? Kokot.
No. Takže nás stejně opustil. Blíží se 9 hodina. A já doufám, že jsem na tento stream nebyl. Budu se nás těšit zase zítra. Kolem 18. zde na Twitchi. Mějte se zatím. Adios. Pozdě. Já už se nekončím.